Dobrý den. Mezi majiteli rodinných domů se teď hodně mluví o dotaci na sběr dešťové vody. Jak ji získat, se dozvěděli i návštěvníci semináře. Ten připravilo město Kyjov a možnosti tohoto dotačního titulu vám přiblížíme i v úvodní reportáži kyjovského magazínu. Kdo by nechtěl ušetřit za vodu a navíc na to získat dotaci? Obojí umožňuje dotační program Ministerstva životního prostředí Dešťovka. Ten počítá s vybudováním systému využívajícího dešťovou vodu. Jeho možnosti přijeli do Kyjova vysvětlit odborníci z brněnského krajského pracoviště Státního fondu životní prostředí, tedy ti, kteří budou schvalovat přidělení dotací. Jsou tam tři oblasti. První oblast je oblast jenom využití pro zálivku, kde dotační dotace bude ve výši 20 tisíc plus 3,5 tisíce korun na každý kubík objemu retenční nádrže na dešťovou vodu. Druhá oblast je využití pro zálivku a splachování, to znamená využití pro splachování na WC. Tam bude výše podpory 30 tisíc korun, zase plus 3,5 tisíce na každý kubík retenční nádrže. Nejvýhodnější bude využití vody již jednou použité třeba v koupelně nebo v kuchyni a částečně vyčištěné. S tou bude možné pouze splachovat WC, ale dotace dosáhne 40 tisíc, v případě kombinace s dešťovkou dokonce 60 tisíc korun, plus 3,5 tisíce za kubík sběrné nádrže. Podání žádosti bude možné již od 29.5.2017. Žádosti se budou podávat elektronicky a bude zase podmínka do 5 dnů doložit v tištěné podobě. Na webové stránce dotacedešťovka.cz se dozvíte o dalších podmínkách tohoto dotačního titulu. Stále ještě funguje i zelená úsporám. Dokonce se rozšiřuje počet zařízení, na jejichž pořízení můžete dostat peníze. Využití dotace na zelené střechy, využití dotace na fotovoltaické systémy, na lepší zabudování do střechy speciální tašky, které obsahují už zabudované fotovoltaické systémy. Ani kotlíkové dotace nekončí. Navíc pokud při stavbě nebo rekonstrukci rodinného domu obojí zkombinujete, budete mít nárok dokonce na slušný bonus. V kyjovském pivovaru se pravidelně tančí swing. Poslední lekce této sezóny se uskutečnila o víkendu. Divoká 30. a 40. léta se pravidelně vracejí do kyjovského pivovaru. Pod vedením Swing Family tady mají svá setkání přátelé swingových rytmů. Jedná se skutečně o širokou skupinu lidí, kteří často dojíždějí desítky kilometrů, aby si zatančili svůj oblíbený tanec. Chodí sem od 18 letých do 80 letých. Máme v kurzu lidi, kteří mají přes 70 a chodí i na tančírnu. Máme tam v podstatě gimpláky nebo středoškoláky. Ve swingové tančírně se naučí styly jako Lindy Hop, Charleston nebo blues, ze kterého swing ostatně vyšel. Swing Family fungují úspěšně už řadu let, když se připojili k celosvětové renesanci swingu. Dneska je obrovský boom ve světě, v podstatě v Evropě nenajdete víkend, kdyby nebyl nějaký velký festival a už se ty festivaly překrývají a to je festival, kde třeba je 500-700 lidí, v Polsku to začíná, v Moskvě taky už je, Sofie, prostě západní Evropa je na tom dál, Švédsko v podstatě to dotáhlo do té Evropy v nějakých 80. a v 90. letech, takže ono je to opravdu boom posledních 10 let v Evropě obrovský. Samozřejmě hudba je úžasná, hudba je rytmická, hudba je prostě živá, je taková, která vás postaví ze židle, nebo zvedne ze židle a ten tanec je o zábavě. Kromě kyjovského pivovaru se pravidelně tančí třeba i v Hodoníně pod Radnicí. V létě ale čeká členy Swing Family především vystoupení v rámci československého jazzového víkendu, které se uskuteční v pátek 28. července před kyjovskou radnicí. V srpnu si pak zatančí na zahradě informačního centra. Dům kultury pozval dvě populární osobnosti, které pobavily jeho návštěvníky. Hosty talk show Daniela Kosíka byli Jakub Kohák a Matěj Rupert. Talk show patří mezi divácky oblíbené pořady. Jejich cílem je pobavit návštěvníky a prozradit jim něco ze soukromí známých osobností. Tuto charakteristiku beze zbytku splnil pořad Hvězdy, jak je neznáte, ve kterém Daniel Kosík přivedl na pódium Domu kultury v Kyjově Jakuba Koháka a Matěje Ruperta. My se známe skutečně skoro 20 let. Možná opravdu 20 let. A troufám si tvrdit, že jsme hodně podobní krevní skupiny, takže si jako dost rozumíme na poli humoru a to si myslím, že pro ten druh pořadu je samozřejmě docela podstatný.
Hosté pořadu se střídají. Oba protagonisté kyjovského večera dokázali publikum pobavit mluveným slovem. Matěj Rupert navíc zpěvem a díky tomu, že tento rodilý Pražák začínal u folkloru, zvládl i lidovou písničku. Gánky nám vzali, gánky nám vzali, a já Hosté odpovídali i na dotazy, které mohli návštěvníci napsat do speciálních sešitů. Je to v podstatě úplně normální, každý ten večer začíná od nuly, že Václav se nás něco ptá, my mu odpovídáme, je to v podstatě do jistý míry dost velká improvizace, i když máme takový okruhy témat, který se občas někdy jako opakujou. Kapela Monkey Business, ve které zpívá Matěj Rupert, bude hlavní hvězdou kulturního léta ve Veselí nad Moravou, kde zahraje 12. srpna. Závěrečné vystoupení kroužků Domu dětí a mládeže se v Domě kultury koná v úterý 30. května. Začátek je v 15.30. Rumunský oceňovaný film Zkouška dospělosti ukáže návštěvníkům filmového klubu Kina Panorama, kam až může vést snaha pomoct synovi s maturitou. Film uvidíte ve středu 31. května v 19 hodin. Ze zpráv z Kyjova je to pro dnešek vše. Nezapomeňte sledovat i naše další pořady.